Zvolit si ideální novou podlahu do našeho bytu je vždy dilema. Řešíme materiál, kvalitu a odolnost. Z těch nejdražších materiálů je to samozřejmě dřevo, ale právě tento přírodní materiál dodá našemu interiéru jedinečný nádech. Vybereme-li si masivní dřevěnou podlahu, pak si vybíráme podlahu na celý život. Podlahy z přírodního materiálu se nejčastěji vybírají pro svou pružnost, pocit tepla, eleganci a určité charisma, které dodávají interiérům. Je možné si je vybrat v nejrůznějších tloušťkách a povrchových úpravách. Pokud je dobře zvolený přírodní materiál a je uplatněna kvalitní pokládka, vyznačují se dřevěné podlahy velmi dlouhou životností a to je pro nás zárukou kvality a správné investice. Proč bychom si měli zvolit dřevěnou podlahu? Pro odpověď si dojdeme k profesionálům. Z jakých materiálů si v současné době může zákazník vybírat podlahy? Tak máme jich několik. Základní jsou určitě laminátové podlahy, pak vinylové, PVC, přírodní linolea, dřevěné. A ty dřevěné se potom dále rozeznávají na nějaký celomasivní a více vrství a tak dále. Z jakých typů dřevěných podlah si tedy můžeme vybírat? A když už jsme zúžili výběr na dřevěné podlahy, tak je ještě třeba se rozhodnout, jakou verzi vybereme, jestli celomasivní podlahu, anebo vícevrstvou podlahu. Je to víceméně určení tak, že v dnešní době, když se používají hodně podlahový topení, tak nás to zavede asi k těm vícevrstvím. Když už jsme zůstali u těch třívrstvých podlah, tak jak nám název napovídá, tak se skládají z více vrstev, které jsou na sebe kolmé. A tudíž na podlahovém topení nám to vytváří tvarovou stálost, aby se nám to nesesychalo, nepraskalo a tak dále. Jakou mají životnost? Když bereme povrchovou životnost, tak je to v zásadě otázka užívání zákazníka, ale odhadem to bude nějakých 12-15 let do další renovace. Jaký je rozdíl mezi olejovou a lakovanou podlahou? Tak rozdíl je v tom, že ta olejovaná podlaha má hezčí vykreslenou texturu, ten olej ji hezčí vytáhne, ale malinko horší je to s údržbou, je to malinko složitější. Naopak lakovaná může pro někoho působit, že je malinko mdlejší na tu texturu, ale jako plus je tam ta snadnější údržba. Prkna, tam už se bavíme o celomasivních materiálech, které jsou v celé tloušťce ten určitý masiv. Může to být dub, může to být jasan a různě, nebo bychom potom mohli zabrousit i do nějakých exotických dřevin. Čím jsou pro nás zajímavé exotické dřeviny? Čím jsou jiné? Určitě vynikají svojí tvrdostí a nestandardním designem. No, jsou vyhledávány zvláště pro ten design, ta barva je tam úplně jiná, než my jsme zvyklí tady na naše dřeviny. Je vhodné i zde podlahové topení v kombinaci? Do určité tloušti a provedení ano. Jak je náročná samotná pokládka dřevěné podlahy? Tak zase je potom potřeba si říct, jaká ta pokládka nebo jakého toho materiálu to je. Když se budeme bavit o celomasivních, tak samozřejmě ta náročnost je tam velká, od nějaké přípravy podkladu, lepení toho samotného materiálu a pak nějaká povrchová úprava v tom případě, když už ten materiál není povrchově upraven od výrobce. V dobách mého dětství byly součástí bytu parkety. Jsou stále trendy a v jakém designu ji dnešní výrobci nabízejí? Je to stále používaný produkt, nedělá se tak často asi jako dřív, ale stále ho zákazníci využívají, protože je to pořád podlaha na celý život nebo spíš více generací. A v dnešní době hodně renovujeme tyto staré parkety a vracíme jejich původní stav. Jaký mají vliv například klimatické změny na dřevěnou podlahu? Víme, že dřevo pracuje samo o sobě. Ano, tam je potom ten problém, ať už když jsou to ty celomasivní, tak podlahové topení, anebo různá roční období. Když zákazník nepoužívá určité zvlhčovače vzduchu a ta vlhkost v domácnosti kolísá nahoru dolů,
tak tyhle ty masivní podlahy pracují. Jo, je to nějaké sesychání nebo naopak bobtnání, korýtkování. Jak náročná je údržba dřevěné podlahy? Tak musíme si říct, jestli je to podlaha lakovaná nebo naopak olejovaná. Tam se ty údržby liší. Lakovaná může být jednodušší, stačí vytření nebo vysátí. Ty olejované podlahy se musí udržovat už příslušnýma prostředkama k tomu vhodnýma. A jsme opět na začátku. Zvolit klasický styl nebo exotický nádech. Domov máme holt jen jeden a všichni ho chceme mít co nejkrásnější. Doufám, že jsme vás v dnešním díle alespoň příjemně inspirovali. Já se s vámi těším na shledanou za týden při sledování pořadu Střecha nad hlavou.